Бедная Вига сумела. Ale víte, co je docela vtipný, že když řeknete, že k ženám se nemáte chovat jako k předmětům, tak žena je předmět v té větě. A to je líbujem. Vypadej profesorský humor tady vytahuje. No. Musíme trošku balancovat týmy. Dané. Tak já budu s kapem. Dobrá, souhlasím. Ale vlastně profackujte někdo už. To ne, to bude dobrý. Ale neboj se, kapo, kdybych měl dostatečně dlouhou ruku, abych dosáhl do jeho obyváku, už bych ho dávno uškrtil. Kámo, on bydlí 20 kláků ode mě, ale nechce se mi tam jet. Oši, můžu otázku? Proč ze mě a Martina neudělají, že ty kapitány, co my dva vybíráme? Ne, že by to opadlo v blbě. Protože kapitáni nemají být ty kotvy týmu. Hej, tak vyměň toho Naita a Satana. Stojí, chci být se s Denixem a kapem. No, tak vymění Satana a Naita, easy. Já se zahraju s Trajanátorem, já ho budu srát. Dobrý, to mi stačí, dobrý. Switch hned a fuck off, Dana. To máš za tu Caitlyn Ragebladu, zmrde. Nikdo na to. Zaprosím. Co z toho stavím? Brako, já ti najdu moji match history a screenu ti to, prosím. Harpiku, jako season. Víče, jako... No, jako... No dneska ráno! Tak to je shame, kdyby to byl last season, tak já provuju. Nefunguje to. Vyhrál si aspoň tu hru. Počkej, co jsem... Harpik potahal, bez tak. Piču, zahral, vole, proti tomu nový. Jako... Znáš, mám BL motel? Mám vem, motel. Bez tak je to nějaký porno zase. Počkej, kam toho... Je to BL motel. No právě! Můžu psát do oznámení, můžu. Harpiku jsou drafty, tak dělej. Preanátory, dog shit. Harpiku. Co mám dělat? Vážný start, prostě. Okay. Ready spíše. Piče, to nějak dostalo rework. Ježiš, ty seš. Máte docela vír to znamení, no, chápu. Co? Co tam mám, já nevím. Harpiku tam může psát. Já jsem to nastavoval, ten. Je to už za to. Tak můžu vzít technicky za tohle. Šest hápek? Harpiku, co děláš? Harpik dělá taktický feeding. Taktický feeding, přesně. Jo. Co se stává, že všechno posereš? Dělám tajný tiktaky. Ale asi jsem mohl postavit i toho druhého, protože by mi zbyly kozy. Oni si teď nebudou dát pozor, opět. Hehe, boy. Hehe, boy. Já se zvědavě, jak tady chce postreamovat D za ty vole v tolika lidech. Tak to je jedno. Ale... Půjdeme do privátku a zbavíme těch... si plebů. No, potom těch pár vyvolených, všichni v tomhle hovoru, půjdou prostě do růbky. Takže úkol číslo jedna, zbavit se plebstva. Ano, zbavit se plebstva. Pak už to je v pohodě. Já jsem jediný, co drží, ah yes. Okay. Ano. Já jsem líknul, a jenom toho titána. To je Anbaky. Že se nelíklo něco jiného, ty vole. Takže jo. Vlastně nedrží ani vlastní moč, ty vole, ten můj tým. To je spadný. Takový titán. Satane, jak ti to jde, Satane? Prý můj projedou jenom ty titány v podstatě, vole, ale já to... Ale ona znamená jako své rada první vejvu sama? Nebo s ní musíš říct? S jednou tier jedničkou. A mlý tier jedničkou, ne? Dobrý. Bože, to vám to prochází všem úplně? Ano. Dobrý, všem. Já jsem líknu. I celý kapo. Já teču, ty vole. To je jako třináctka, že? Zase. Vlastně tak. Zase ty vole na koncertu One Erection. One Erection, že? One Erection, One Direction. Jakože jdu po půl hodině a One Erection a kapot ještě jak 18. Já to nechceš vědět. Ale jo, to je normálka. Vyrali jsme, no asi. Kapot, ty posloucháš One Erection? Takhle. Ne, teče jak 13. No protože posloucháš One Erection. Můžeš ještě tec?
to nemůže být spojený. Jo, odkud myslíš, že se dvere vole ta řeka tady v Žaci? Jo, ty vole. I Kapot, když to zkoumal? Okej. Okay. Ne, ale vím, odkud se to bere, ne, ze mě. Jsou některé věci, které lidstvo zatím vědět nepotřebuje, ale bohužel jsme se stejně dozvěděli. Jo, teďka ten, no. A výborně, Simone. A Kapot se přijal taky, nice. Když to asi možná nebude potřeba, i když asi jo, uvidíme, jak dobře to mají upgradedlí. Tohle si dá pravdu. Ano, tohle jste úplně na easy. Je tam můj aberration. Ještě jeden. Jo, oni mají. Těch vole mothershipe. Tady tvůj život je jedno velké. Tak satane, good luck. Sakra, on má matriarchu. Mám matriarchu. Mám matriarchu, no. Speciálně na tohle kolo jsem si upostavil. A. No, nedá. Furt daj. No, co to bossové? Ale my máme ability. Jo, jo, máte dost. Kdyby někdo mohl používat? Dobrý. Vy žijete fakt na... Ne. Motherfucker. Ty vole, barci, to se honí kostičku, je Leone. Discord kvalita, já nemám turbo. Tam se nejde víc. Nitro. Ty Nitro. Tak tohle už asi nedržíme, no vole. Yes, přespamováno. You try so hard, get so far. No, tak dobrý, už to skončí. No, this is the end. Možná. Doufejme. Ty vole. Já to už nechci hrát. Nechceš mi jako říct, že... Satane, satane, musíš to prodlužovat, to utrpení, že ano? Náš to hraje se ještě nezpěj. Ser na to hra, a normálně jí dohráš, ty vole. Nemůžu, já jsem moc silnej. Počkej, koukej. Tam jde teďka 120 jednotek a je tam jeden satan. Je tam jeden satan. 121 tak jeden satan, největší orgie zatím. Nevím, já to nikdo nes... No. Satane, jdi si do toho pekla. Už tam jsem, vole, jsem v Brně. Lulva. Jakovej ty snad Brno, ty vole. No tak teď mají dokonce i velký černý péro na náměstí, vole, to jestli není peklo, tak nevím, co je. Geograficky správný vtípek, ty vole. Ale bylo dobrý, ty vole. Ej, kde jsou ty mothershipky? Prosím tě, nikde. Simone, všimáš ti toho jednoho tanka tady vepředu? Je u mě? Ne, ty máš jen jednoho. Koukni se. Neudepu, to už asi trošku. Jo. A ještě používám prosím. Omegalu. No, ale my to taky asi neobháníme. Sipni. Tak, výborně, takže už si končí na svojí. A jim to taky prošlo všechno, vole. Ano, ale mám víc. No, mě to skonálně prošlo. Někdo kdo umí ovládat Tora? Já ne. Já ne. Simone? Tak já zkusím. Máš tam spely, tak je zkus a ty budeš tak. Smith. Yeah.